Fíha. Zdravím, jestli ten chatrečko. Zdravím, nemám na něho. Já jim je taky ne. Dej to. Brácho. No my jsme homeless. Homeless tě. No. Ty vole, to je čert, ale ten je namalovaný, ne? Je to namalovaný, nebo to máte jako to, vypálený. To mám vytetované. Jo, to je Michael. Fuck, a bolelo to? Ale bolelo. Fakt jo. No. Fakticky. No, a proč máte, proč máte ty brýle za hlavou? Vy jste Voyeldord? No, co? Lord, vy jste Lord Voyeldord? No, to jsem já. To není možný. Ale je. Máte všechno vytetovaný, jo. Fuha, máte hezky kárky. No? Ty kokos, vy jste přišel do tetovacího salonu a řekl jste, že chcete do fullu. Jo, že chce vše. Hezkou šiftu na schránu, hezký den. Šmolové posraný. Šmolové. Šmolkové. Šmolkově. Jo, šmolkově. No nic. Tak dám. Jo, dobré. Fu. To se zatmělo. To je tma. Já nevidím. Viděl jsi to? Viděl jsi to peklo? A protože čerti nechodí v létě. Vidíš, máma měla pravdu. Čerti chodí v létě a ty si tomu nevěřil. Tady vidíš důkaz, že čerti chodí i v létě. Dále. Fíha, ale těch tam je. To je tma. To je tma. Rychle pryč. Šipou ti tady říkáme básničku, já žádnou neznám. Vlastně znám jednu. Chceš ji říct? Jo, dělej. Na zdi visel hlen, byl jsem z něj okouzlen. Ach ta zeleň, ach ta žluť, hned jsem na něj dostal choť. To řeknu již tak čert, ale jak jedou policajt. Fíha. Dobrý den. Dobrý den. Hej, dobrý, dobrý. Tady se to nějak to tady je. No čo sa tu motáte dva sami? No, my sme bezdomovci. Čo, ste vy dvaja? Ne, nesme. Poď bracha, dáme. Kde máte rodičov? No, máme bracha, kabanu. Dám. Nie, nie, stop, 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 stop. Táta šiel do mlíko a pritom... Nezrešte, ja jdu k tátovi. A kde je táta? Proč? Já jsem za tátou. Táta mi říká, že se nemám bavit s cizíma. Bohužel, pane. Jo, pane, já se sám nemůžu bavit. Pardon. Někde jinde. A vši pízu. Nemá, nemá, nemá. Jo. Čau, here. Ale možná máme pruser. Jaký? Je to za... Běž známa... Fízla. Co jste udělali? No, brachom řekl, jsme homeless. Jaj. A kde se díká? A teďka zrovna na náměstí. No dobré, teďka... tak já mám pokračuju. Je co? Že já tam jedu. Jo, jeď, jeď. Zatím, jedu, jedu. Čau. Tady, pojď tady. Pomoc! Doleva. Pomoc! Oni nás si zjipán, dali to někdo policajte! Oni nás ovečka! Dali to někdo policajte, pomoc! Pomoc, dali to někdo policajte! Jak mám zase říct? Dobrý den, prosím vás, on mě pronásleduje, zastavte ho! Zastav se! Zastav se! Prosím vás, on mě pronásleduje u... On mě pronásleduje u... Mhm. Ale to? Čím dřív to bude, tím líp bych řekl. Zastav se. Pomoc! A nějaký... To je v parku. Černý vozidlo před parkem. Jo, dobré. No už tam budu, jo?
Minuta. Au! Pomoc! On je chytil! Pomoc! Pomoc! Pane, pusťte mě! Pane, pusťte mě! Já jsem chtěl v parku. Pane, pusťte mě, abych nezatátal. Já se sám... Nepustím tě. Nemůžu se sám bavit. Kolega, okay. Myslím, že jsi. Mluvit děti. Tak jo. Máte toho druhýho? Ne. Kolega říkal, že ho má karet. Tak vyšte, já jsem chytil kolegu. Ale ty nevím, hovoril jsem na to druhého. Poslouchej, sedneš si tady na ten obrovník a počkáš, jo? Na co? Na co, no? A vyřešíme, co se tady děje, ano? A co, že se nic neděje? Oni mám nějaký uchylák. Dobrý, hele, na, tady se nemusíš teď něčeho bát. Jsme policajti, my ti pomůžeme, ano? No, já nechci nic, ale... Tak, jak se jmenuješ? Posaď se na ten obrubník. Pusťte mě. Hele, já se bojím, že mi utečeš, jo? Zatím tě budu takhle přidržovat. Pusťte mě. Odstupte, jo? Odstupte. To je Harry, to je můj táta. To je váš otec? Jo. Jste jeho otec? No, on je to celkem jinak, jakoby. No, tak jak jako jinak? Tak budete se jmenovat to taky. Tak, jak se jmenuješ? Tak, to myslím si, jakože nějak, jakože on se vytáží, jestli nikomu nezavěří. No, Anto. Anto. A jak jsme se prostě bavili, a oni najednou prostě řekli, že budou chápat. Ještě jednou, jak se jmenuješ? Anto. Anto a dál? King. Jenom někam odvezu. Tady jste nějaký, jakoby stejde, jak se říká. Stejde, dokážete mi vylustrovat, jestli ho náhodou nebudeme mít v systému. Prostě znáte jich matku. Anto a King. Vedl. No to neznám, protože ona je úplně v cizině a já úplně nechce... Kolik je ti let? 12. 12 let, jo. Jo. A vám? Hodně, hodně, neboj. 60 nebo víc. Možná víc, možná míň. Kolik? Charlie 2 mám zajištěnýho jednoho černá bunda, 12 let. Kolik? Ano. Když tak tamhle pán prej údajně se má o ně starat, že zná jejich matku a má rádi daň. Tak bude mít určitě opatrovnictví. Tak chtějte vidět. Nemáme v MDTčku. Chtějte po pánovi vidět doklad o opatrovnictví. Jasně. Pane, máte tak. Nějaký doklad o opatrovnictví, tady chlapce. A ještě jednou, že byl nějakým uchylákovi nebo něco takového, to byl kdo? To nevím, to mě začal hodně od nemocnice. Od nemocnice, a to byl policista, tak je. Pardon, kolego, pardon. Dobrá rána. A nic nemá, u sebe. No, tak se jich zastal. No, tak vezme na stanici. Jasně, já mám však do konce poslouchat na stanici. Jsem oblouvám, tak. Já nevím, co to byl. Já jsem nechtěl. Já mu tak k pánovi řeknu, že se zastaví pro ten papír o opatrovnictví a pak přejde na stanici, že si na myši na rovného máme to tady, jak je. A proč budete co? Ale potřebujeme tvoje rodiče. Kvůli čemu? Však jsem si neudělal. No, vesměs jo, ale to když tak řekneme tvým rodičům, jo? Jak jako vesměs jo, co jsem udělal? Hledali jsme na tebe, aby si zastavil a nezastavil se. Protože mě hodil nějaký pán v košile na žádný policajt. Já jsem křičel, ať ho zastavíte. Dobrý, hele, pojedeme na stanici, tam počkáme na tvoje rodiče rozvednou, zavoláme si někoho i od úřadu pro děti. A to je pecka, no. Já nechci, já chci za táto. Chyť toho za ruku, prosím, ať natočím. Cože mám chytit? To za ruku? Za ruku, ať natočím. Nesaďte na mě. Nesaďte na mě. Nesaďte na mě, nebo kousat budu. To se nedělá. Nebo kousat. A proč? Je tomu někdo lízátko. Když ti dám čipsy, tak nebudeš kousat? Nechci čipce. Nechci tiramisu? Co bys chtěl? Nechci tiramisu. Chci za táto. Táta přijde máš tátu. No. No. To je dlouhý příběh. No, ono jakoby nevím, jestli úplně na
teďka dostali, jakož táta jim jako někam odešel, tak je úplně někde v jiný zemi. A mámu máš kde? No. Ještě další. Jo. Bomba, a když tady hlídá, co tady o tebe stará ve městě? No, tam ten. Který? Tam ten nemá žádný papír o tom, že tě má hlídat, to by musel mít do rodičů podepsaný. No já nechci někam na stanice. My umíme taky kousat. Já nechci někam. Někdo se nechytejte. Tady do toho pojď. Do toho koše. Tady do koše, ne do auta. Tak kde máme kolegu, co s náma jel? Ceníme předo. To nesedíš vepředu, vystup si, šup hop. Ještě se nám neskučil za volám. To co je? Tady si sedni dozadu. No ale tak musíš si sednout. No ale jako, no, já vím. No. Vy pojedete? Čekáme na kolegu ještě. Kolegu. Jo, tak ve spuči plus 5, jo? No presně. Ani mimo, ani tu. A než jako usneš kolegu vzadu. No, zaberte a my pojdeme svou cestou. No my máme tady. Ho. Jo, však jako tak, že zobereme ho na stanicu a pojdeme potom svou cestou, tam si to už vyrieši. Nechal se free, to je fakt píčos. To je fakt idiot. Hovoril vám, že kam ho máte dať? Ve spuči plus 5. Jo, bomba. Čekaj. Teď mě vezou na stanici. No tak GG, no. No ještě tak to je GG, no. Ale hlavně nejazdíte v protismere. Ale myslím akože na našu garáž, ne tu. Choďte tuto rovno a doleva. A tuto tu nechcete. Se drží dlouho. No. Stěž mi tě vám. No. Dává, to je fakt creepy. No, utek ten pičus. Tak pojď, prcku. Trnkem vode píšu, bráchové. Píš bráchové a... Měl by tady taky být brácha? Že co? Neměl by tady taky být? To nevím. Bráchu jsem taky převezl určitě. No to si nejsem jistý. Určitě. Asi musíme po schodech. Ne, to půjde, ne? Nebo? Málo by mě to jíst. Do pátý, jo. Jo. Vidím třeba pátý. King 1 na Charlie 2 status. A prým jsem tady. Čo brácha? Brácha, to je poblbac. No, tak. Chlapci, jak se volí rodiče? No, brácha, jak se volí rodiče? No. No. Máma vždycky řvala na tátu vždycky máma řvala z m***e. A no. Táta na mámu ty p***a. Na tak, boku. Vsadni si, ale teraz na chvilku. Jedno mi řekl miláčku, no, ale to bude jenom jedno. Jedno. Já jsem se snažil vytěžit na místě a stejný informace. Mm-hmm. Ale můžu vám dát číslo na mámu, jestli chcete. No, to by se mi páčilo. Tak počkejte. Tebe. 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 Tebe každý na to. Počkejte, já mám to. Tak hovejte mamince. Ale jsi mi dal tvoje číslo, prosím tě. Ne, on to jakoby vypadá, že to je jeho, ale když to přijmete, jak ten... To je máma. Mám, dobré, mám. Tak tam zavolejte. Halo? Teda, halo?
Ty sa ďať mámu. No, vtipné chlapci, veľmi zasmial som sa teraz. Ty sa ďať mámu. Sorry, ja som to čakal. Maria. Moment. Počkajte, omáči sa na tátu. My ešte bokem. Na tátu je niečo. Teraz mi zavoláš, ja ťa zablokujem. Hej, a dej na mňa. No, ja mám čisto na tátu už tak. Nie, už v pohode, no to už asi nebudeme skúšať. Stačilo asi mamky. Skúšte tátovi. Nie, nebudeme skúšať. No tak tam dá, ať to skúsi taťka Šmoula. Fakt, je to na táto. Tak komu to mám poslat? Tati, přijedeš pro nás. No, no. To viete, kurva. Tom prevzať. Ja si to neprvám. Třeba aby si hral tej tátu. No, ale tati, si tam. Naberi ho. Řekni, že jo. Ne. Ale kolego, ja to ještě... Ale to jsem já, pane telefon. Nás chytili. No, tak počkajte. Nás chytili tati a počal byste hrál mě tátu. Ale budete jich strážit a koľko v hlave. Tati si tátu. Počkajte, kým prý pan Berry. Ja jim to zamčím vytáhať, mi neujadou. Ideálně. Tak jeďte dolů, já to zamknu. Čaute. Já volám tátovi teď. Hej. No, tady na stanici policejní. Hej, kouku. Jo. Pan policajt? Já volám s tátou. Počkám vás v garáži, potom kazit. A já na vás pak, vy jste jenom volali. No mluv táto, já jsem tě dal nahlas. Já jsem... Dobrý deň, no, prosím vás, to sú moji synovia, čo sa stalo, čo spravili? No, teda nebám. No, haló, počujeme sa? Počujeme sa. Ak máte nejaké doklady a viete sa preukázať, že tu vaši synovia, dostavte sa na policajnú stanicu v Espučí. To spravili. Tak myslím si, že 12-ročné deti púšťať sám, aby sa pohybovali a behali okolo nemocnice, obťažovali personál okolo idúcich a potom utekali policii, asi nie je úplne najlepšie. Čo vy na to? Tati psi, ja ti prosím, tati. Moment, vy ste policajt? Áno. No tak ňu ste měl začítnať, jak som to měl vedieť, nejaká vypadá tak to, jak CAčka reklama na košelku. Ticho, počkaj. Pozrite sa, pán policajt, ja za to... V podstate nemôžem, pretože manželka... Žiaľ sú to vaše deti, máte si riešiť, ak sa nedostavíte, budeme kontaktovať ja to... a bude sa to riešiť cez prokuratúru. Pošli mámu, tati. Ale... A ja sú to nezletili, pretože... ak sa ich nemáte v pláne starať, budú vám proste odobrať, to nie je úplne teraz asi na mne. Pozrite, ja za to nemôžem, pretože ich bola matka na starosti. Ste ich zákonný zástupca, ak si hoteľ, tak akože ak máte záujem o ne a chcete, aby ostali vo vašich rukách, tak sa dostavte na stanicu, to je z mojej strany všetko. Dobre, tak ja sa dostavím teda. Dovidenia. Díkate. Dobre, idem zamknúť Víťa. Jo, zamknúť aj ty čurlitka. A to je zlatý krok. Můžeme jít tak těmhle dolů zatím. Ne, to je zamklý ty čurlitka, nikam ne. A jo. Koupíte nám bagetu, omlad. Mám Píha, pici, co to tady je? Můžeš? Nezbije mě máma. Můžu. Ne, já chci jaký čepse, A vy si vymýšlíte nějak, ale. Oba dva, tři. Děkuju. Já jsem vám nedal, jo, já vás tady neto. A co k pití nemáte? Jakou vodu? Co vyřeší čat? No mám jednu, musíte se rozdělit na půl. Já mám ještě... Ty koko, sledovou tříšť. Ale jo, se na půl, já už nemám vodu. Pracha, já vypiju půlku a dám ti. já budu pít jak táta. Máme, podej mi to pivo do pí... Také, díky. Už jedeš tati? Počuj, máš ma na hlasný? Jo, jsi na hlas tati, ano. Stíš. Je tady pan policajt, nějaký šerif s knírem. Tak stíš to. No, povídej tati. Dejte mi nějaký papír, tušku.
Ty nemáš, táto, náš rodný list? Ty, já nevím, co tady budem dělat. Ty jsi v hospodě teď? To si až srandu. Ty jsi zase na dračku. A to... Nabídnu vám 8 babek, když nás pustíte, 8 babek. Futry zase ožrali, to nevadí, tati, čau. Nemá papíry, úplně chlastá někde. 8 babek, když nás pustíte. Máma je někde spetovaná zase. Ještě jedno. Tak když tak běžte taky spát. Ať jste chillí. Zítra. Jo. Pojď taky. Dej hubu na okno. Přišaj se a dělej držky. A lidi dole. Nedělejte tady bordel. Halo, halo, halo. Dáme dole reagy. Babák. Ne, posílám ti like. Tak na nás nemůžou, ne, nikdo? Ne, nemůže, no. No to počkej. Na. Ty mě na. To ne. Ty mě. Halo. Já jsem maják. Natáhněte si ty kalhoty. Pardon. Ty jsi poblbej. A tam je dobrý obtisk. Já zavolám uklízečku, jo. Dobře. Běžte se převlíknout zatím, jo? A kam, to máme? Pyžámka. Vemte se tady pyžámka. Tady do ty skříně můžem. Tady to oblečení si vemte, pojďte. Tak. No tak to je moje. Čekej. Spokojený? Já jsem dělal Ironmana, ale to nevadí. Oh. Máte legíny. Paj, policaj, líbí se vám moje legíny. Nelíbí se mi vám moje legíny. Paj, policaj, ty jste stoupil mimo. Spíš už jsem mimo ze služby, takže pojďte v pohodě. Tak dobrou. Tak dobrou. Don't say a word while we dance with the devil.